varíš? Zrovna to je rovně kašle. Chce si ti kašlat? Na kašli. Aj. Může? Dobrý. Dva zdraví všecky. Jsme na projížďce. Dneska je neděla 20. ledna. A projíždíme se. Je taková uklidňující projížďka, protože vám musím sdělit takovou důležitou informaci. Určitě to bude mnohé zajímat. V pátek v dopoledních hodinách jsem ukončil pracovní činnost v jisté firmě, takže znáte videa, staré sdílny a tak, kde jsem robil. Takže už, jak se říká, tak dlouho se chodí se džbanem, až se ucho urve. A moje uši už trošku nezvládaly některé slova, které byly na dílně. Spíš no, činy, ne? Slova, činy, no prostě to je jedno. Skončil jsem a teď si musí jet dál. My jsme sedli do auta a jedem. Ano, 17 let plus minus 4 měsíce v jednom, na jednom pracovišti s dvouma šéfama. Bylo nás tam teda dříve více, ale prostě nějakou dobu jsem tam byl sám. No a zašlo to být už takové špatné. Takže rozumíš, že to by někdo zbytečně jebe, ale ty děláš práci, kterou máš dělat a děláš ji a dobře ji uděláš. A někdo do tebe jebe, tak prostě tě to po nějaké době přestane bavit. Mrzí mě to jak cím, že tak dopadlo, ale prostě dopadlo. Takže Čílek začíná nějaká nová cesta. To jsem vám chtěl říct. Chceš mi k tomu něco říct? Vždyť jsi mi zakázal se k tomu vyjadřovat. No, já jsem zakázal, jako ať nejsi zprosta nebo tak. Můžeš něco říct. No, ale to nejde říct jinak než prostě. No dobře, takže... Každopádně, kdyby vás zajímalo třeba, proč přímo jsem odešel nebo tak, co se vlastně stalo a jaký byl třeba ten průběh toho mého pracování a tak, tak jsme mohli udělat nějaké video. Uvidíme časem, možná. Je tomu necháme chvilku pauzu. Já vlastně k tomu můžu říct a jedno moudro. Můžeš, no, povídej, co chceš. Nevěřte věřícím. No, to je jedno takové hodně, hodně velké moudro. Tady zdravím kamaráda, který zítra bude určitě v práci a jedu k němu přihodit pneumatiky. A můžem teď jít za ním. A každopádně teda, jsem to chtěl říct. Jo, jestli máte taky takový nějaký podobný příběh, tak mi určitě napište, bo by mě zajímalo. Jestli... Tak on ještě neví, jaký ty máš příběh. No, ale jako příběh myslím, že někdy dlouho robíš a prostě pak si skončil a jako, rozumíš. Co tě čekalo dál a jestli jako prostě to bylo pro tebe to dobré, jestli se zvrátil nebo nevrátil. To by mě třeba zajímalo, jestli máš takovou nějakou podobnou zkušenost s tím, že jsi byl někde dlouho, ale potom prostě najednou to prasklo a vykašlal se na to. To by mě zajímalo. No a jinak, kdybys mě o něčem fajném věděl, já už samozřejmě pokukávám a tak, rozumíš, že tě přemýšlím, no a Ava to už tak nějak pracuje, takže uvidíme, co bude. Každopádně to byl taky rychlý příběh, co jsem chtěl říct a to asi tak všechno dneska. A to byla pěkná hláška tamto, no. Pozor na některé lidi. A my se jdeme najest, takže zatím se mějte fajně, cip. Čest, snad se uvidíme brzo zase, až to bude lepší. Oj.